Dobrý den, dámy a pánové. Teplické hráče čeká v sobotu od 17.00 na Stínadlech utkání proti Bohemians 1905. My jsme si tentokrát do zápasového magazínu pozvali Davida Jablonského, Michaela Liftnera a také Přemysla Livše, se kterým jsme se vrátili ke včerejšímu utkání proti Domažlicím. Tak po reprezentační pauze vás čeká v sobotu Bohemka, ta je teď hodně rozjetá, takže určitě nepříjemný soupeř. Tak je to nepříjemný soupeř, jsou silný a budou do všeho chodit samozřejmě, nemají jen tak o dva body víc a venkovní zápasy se jim docela daří, ale když tomu přistoupíme jak třeba se zápasem se Slováckem, tak si myslíme, že tři body zdoláme. V podstatě Bohemka už to není taková ta typická Bohemka z minulých sezon, už to není tým jenom o bojovnosti, ale už do toho přidali i trošku té fotbalovosti, rychlosti. Tak jo, tak vystřídalo se tam spoustu hráčů a přišli tam i techničtí hráči, vlastně Elvis Bratanovič tam přišel odsaď z Teplic a jsou tam rychlí hráči, musíme si to pohlídat, musíme tvrdě hrát srdíčkem a prostě zdoláme. Hodně vidět je především kolumbijský Mosquera, který se ukázal v předchozích zápasech. Budete třeba nějak na něj si muset dát speciálně pozor? Tak je to zajímavý hráč, určitě si upozorníme ty hráče a řekneme si v kabině, ale my se musíme soustředit na celý tým a přistoupit k tomu tak, jak máme. Poslední domácí zápasy se vám dařily, takže určitě na to budete chtít navázat i teď. Tak domácí zápasy se nám daří a určitě budeme chtít navázat, uvidíme, musíme k tomu přistoupit a doufám, že zvítězíme. Tak, ty máš za sebou sraz reprezentační 21, odehrál si první zápas proti Ukrajině, ale musel si tam v závěru střídat, co se tam stalo? Tak vlastně tam byl roh, my jsme z toho dali břevno a ten míč se odrazil ke mně, já jsem vyskočil a z ničeho nic přilítnul loket na hlavu a měl jsem zatemný, no a tekla mi krev, tak mě vystřídali radši. Potom, jak jsi na tom teď, nebo jak jsi na tom byl po tom zápase? Tak vlastně já druhý den už byl úplně v pohodě, jako tam už to nehrálo roli, jaká v tom prvním okamžiku se mi motala hlava a chtěl jsem ji zvracet, ale bylo to dobrý, bylo to štěstí, to bylo ke konci zápasu, že to nějak neovlivnilo, ale dobrý už. Takže absence ve druhém zápasu proti Itálii nebyla kvůli zranění? To nebyla kvůli zranění, tam trenér protočil sestavu, nás tam vlastně bylo 21 na starostu nebo kolik, vlastně udělal nějakých 9 změn v celé sestavě, takže to nebylo vynucené zranění. Tak vás už čeká v sobotu zápas ligový proti Bohemce, jak se chystáš teď na něj? Tak vlastně dneska jsem přijel na trénink, takže jako těším se na ten zápas, mám tam 2-3 kamarády, takže se na to těším. Bude to určitě těžké utkání, protože Bohemka zatím předvádí výborné výkony v téhle sezóně. Hrajou dobře, jsme se o tom i bavili, vlastně vyhráli 3x venku nebo kolikrát, takže to bude těžký pro nás, ale musíme doma vyhrát a potřebujeme se dostat nahoru. Přece jenom už to je trošku jiná Bohemka, než jaká byla zvykem v minulých sezónách, kdy to byl tým hlavně o bojovnosti, teď už přece jenom k tomu přidali i fotbalovost, rychlost. Jsou tam typy hráčů, kteří dávají tu fotbalovost, jako je, já nevím, Peťa Nerad, který je mladý, který do toho dává jakoby hodně myšlenku, že zlepšili se dopředu a obranu mají furt stejnou, ale já si myslím, že když my budeme hrát svoji hru, tak je tady doma porazíme. Vám se v předchozích domácích zápasech velmi dařilo, takže předpokládám, že když se povede na ně navázat, tak byste to měli zvládnout. Tak jak říkáš, no, měli bychom to zvládnout a tam bude důležitý, kdo dá první gól. Když my dáme rychle první gól, tak si myslím, že to bude jasně rozhodlý zápas a nesmíme dostat první gól. No. Tak, ty jsi si odbyl včera proti Domažlicím premiéru v dresu ligového Ačka. Jaké to bylo nastoupit vlastně za teplické A mužstvo na hlavním stadionu v soutěžním zápase za Ačko? Tak bylo to krásný pocit, určitě jsem se na to moc těšil, když jsem se to dozvěděl, že si vlastně zachytám. A možná mi to moji premiéru trochu ulehčilo, že to vlastně nebyl žádný ligový tým, že to byly ty třetí ligový Domažlice, proti kterým jsem vlastně už nějaký zápas odchytal, takže jsem byl strašně rád, že jsem si mohl zachytat na hlavním stadionu. Jaký pocit byl po té prohře? Zkazilo ti to třeba dojem z toho zápasu trošku? Tak to je jasný, že by to zkazilo v premiéru, že jo. Chtěl jsem vyhrát první zápas za Ačko a bohužel to nevyšlo, no. Tak uvidíme, třeba se naskytne ještě nějaká jiná šance si zachytat a snad to vyjde už vítězně. Věřil jsi vůbec, že tahle ta šance přijde, když si na začátku sezóny vlastně jste se dělili s Páťou Lukáčem o postrojky? Tak ani ve snu by mi to nenapadlo vlastně, že se během 10 kol dostanu už na lavici do Plzně a
následný zápas pohárový vlastně odchytám, takže jsem za to strašně rád, ale na druhou stranu je to neštěstí, co se stalo klukům, vlastně taky to zranění, co je vlastně postalo ze hry, takže ale jsem za to rád, že si aspoň také můžu zachytat. Jaký to vůbec byl pocit ocitnout se na lavice v Plzni, kde bylo 10 000 fanoušků? Tak trochu jsem byl z toho nervózní, už na té rozcvičce už to bylo trochu znát, ale já jsem si to užil, bylo to fantastický, byla tam vlastně moje rodina se na mě podívala, takže to bylo fajn. Co kdyby přišla ta šance a v takovémhle zápase si musel třeba místo Grigiho po nějaké kartě nebo zranění do branky? Tak trochu jsem s ním počítal, že by něco takového mohlo přijít, ale já si myslím, že kdyby to přišlo, tak to musím nějak prostě zvládnout a odchytat to. Jak to vůbec teď zvládáte s Grigim vlastně ve dvojici, protože z té vaší čtveřice, která trénovala na začátku, jste zůstali jenom vy dva? Tak občas se nám přijde ještě vypomoc Gomez dorostu vlastně, takže se to dá, ale musíme si prostě poradit, no. Jsme na to dva, takže to zvládneme.